659 milionů na straně příjmů i výdajů. Takový je rozpočet, který schválilo zastupitelstvo Rožnova pod Radoštěm na příští rok. Město je stále připraveno na velké investice. My jsme v letošním roce nevysoutěžili dobrou cenu na kulturní centrum. Domluvili jsme se, že kulturní centrum dostane druhou šanci, tu dostává právě v této chvíli, takže výběrové řízení běží, takže celá kulturní rezerva ne na kulturní centrum, ale i na knihovnu je v rozpočtu na příští rok zahrnutá, včetně už loni schváleného úvěru. Takže to je ten velký budget, to je ten velký investiční záměr. Jsem rád, že se dostali v plné výši chodníky do Tylovic, které obsahují tu stavbu číslo 1, to znamená od mostu na Bývalskou Bystřici po prakticky Harcovnu, protože to je nejkritičtější úsek v Rožnově. Některé projekty ale budou muset počkat. Z těch menších akcí bohužel museli vypadnout některé připravené projekty, které byly vázané čistě pouze na naše peníze, ať už to jsou různé úpravy cest nebo parkovišť mezi panelovými domy. Zároveň jsou dobré zprávy, že se blíží možná nějaká dotace, která by právě v těchto lokalitách nám pomohla ty projekty dodělat. Takže co chci říct, rozpočet i na příští rok je živý. Máme několik projektů, nebo máme dostatek projektů v zásobě, v zásobníku. A podle toho, jak se bude dařit a jestli se i bude zvyšovat ten příjem, já věřím, že ano. To znamená, že ta situace nebude tak špatná, jak je predikovaná. Tak v té chvíli budeme tyto rozpočtové akce zapojovat průběžně. My máme v tom návrhu rozpočtu příjmech zhruba 18 milionů jako příjem z radaru. Těch 18 milionů vzhledem k těm našim daňovým a nedaňovým příjmům je více než 6%. Jo? Čili abychom spoléhali 6% svých příjmů na radary, to se mně zdá trošičku jako přitažené za vlasy. Přípravu nového rozpočtu komplikovala také letošní složitá situace. Rožnov proto hledal úspory, mimo jiné přímo na městském úřadu. Vedoucí úřadu představil radě svůj záměr, kterém jednoznačně jde do pozic, to znamená snižujeme pozice v úřadu, snižujeme náklady na odměňování a zároveň máme určitý budget na investice, kde držíme určitou linii, kterou jsme si nastavili v minulých letech. My si opravdu musíme hlídat poměr provozních výdajů vůči daňovým příjmům. Ty nůžky se nám v těch posledních letech rozevírají a to je špatně. Jo? Čili to je jedna z těch mých připomínek, kterou jsem veřejně vznesl. Město prozatím počítalo z výpadky v příjmech v hodnotě 15 milionů a přijít může o dalších téměř 15 milionů korun. O skutečné výši výpadku rozhodnou až nově schválené daňové zákony. Zastupitelé Frenštátu pod Radoštěm schválili provozní rozpočet města na příští rok. Město bude hospodařit s částkou přes 234 milionů korun, podobně jako v minulých letech. Uvidí se až v únoru, až se převedou vlastně zůstatky a až vlastně už bude znám vlastně i ta predikce jako pro ten příští rok, co to bude znamenat i vlastně na těch daních. A podle toho se určitě ten rozpočet, hlavně potom, co se bude týkat investic, bude upravovat. Ale jinak v této fázi na ty provozní výdaje si myslím, že všichni k tomu přistupovali zodpovědně opravdu a myslím si, že ten rozpočet je připravený opravdu zodpovědně. Příprava rozpočtu trvala více než půl roku a město hledalo rezervy. K finančnímu výhledu na příští rok padlo jen několik připomínek z řad opozice. Myslím si, že s ohledem na celkovou současnou situaci by město mělo šetřit. Co si myslím, že není dobré, je navyšování nákladu nebo prostředků na mzdy. S tím spojené navyšování počtu zaměstnanců města. Ale to je věc, kterou musí vědět vedení města, proč navyšuje. A pevně věřím, když pokud projde navýšení počtu zaměstnanců, že to bude mít pozitivní vliv na město. Město počítá s nižšími příjmy. I přes částečné vládní kompenzace se i hospodařením Frenštátu negativně dotkne zrušení superhrubé mzdy a některá vládní opatření. Nikdo neví, co bude, co přijde a co nastane, takže ono teďka opravdu těžko spekulovat, jestli ten rozpočet je dobře nastavený, anebo já to vidím s tím, že stejně se budou v příštím roce dělat ještě úpravy. Frenštát počítá s příjmy ve výši 222 milionů korun a výdají 234 milionů. Město do rozpočtu na příští rok převádí svou rezervu ve výši 21,7 milionů korun.
Zastupitelé Zubří projednávali na svém prosincovém zasedání rozpočet města na příští rok. Vedení radnice přišlo s jasnou představou. My plánujeme rozpočet ve výši více jak 142 milionů korun. Myslím, že tou největší položkou tam je dostavba nebo dostavba další stavební práce na domu pro lékařském domu a domu pro seniory. No a pak z těch větších investic je tam ještě to, co jsme už teď leto zahájili, rekonstrukce smuteční síně. Návrh rozpočtu počítá s největší investicí 50 milionů na výstavbu pasivních domů, které mají být hotovy v roce 2022 za podpory státní dotace. Navržený rozpočet se ale nelíbil zástupcům opozičních stran. Hlasování předcházela téměř čtyřhodinová debata. Hrady tam je spoustu věcí, které město zanedbává. Spoustu majetku, které město má, je prostě ve špatném stavu a máme velké zpoždění v dofinancování těchto oprav. Jaké řešení? Řešení je investice do těchto oprav na úkor výstavby nových předražených investic. Mělo by město ubrat na některých investicích? No, na investicích už neobere, protože tam investice nejsou skoro žádné. Tam je za 5 milionů 100 do dodělání smuteční obřadní síně, je tam oprava silnic, je tam nějaké kanalizace, ale jinak investice, vlastně veškeré, co jdou, tak jdou do KODUSu lékařského domu. Takže tam není kde už ubírat. Probíralo se také, kde najít úspory v běžných výdajích. Zástupci radnice ale tvrdí, že úspory hledali kvůli investicím v předchozích letech a zásadní škrty tak možné nejsou. Myslím si, že vedoucí ekonomického úseku udělal úžasnou práci na základě těch málo informací, které doposud jsou. Jak víte, státní rozpočet doposud není stanovený. Je rozpočet jako vyrovnaný, což si myslím, že je jeho velké plus. A já jenom budu věřit, že budou potom peníze větší, než se kterými se počítá teď. Město si vyrovnává také s výpadkem příjmů kolem 10%. My jsme dostali tu částku zhruba kolem 6 milionů jako tu kompenzaci. No a teď právě nikdo neví, co bude se státním rozpočtem, takže ten rozpočet je připravený, ale jestli do toho prvního roku budeme zasahovat, to uvidíme. Navržený rozpočet nakonec zastupitelé Zubří schválili. Jak by mohla probíhat tříkrálová sbírka v příštím roce? Předpokládáme, že tříkrálová sbírka by mohla proběhnout klasicky, to znamená, že by kolodníci mohli vyrazit do ulic a roznést do domácností požehnání a přání do nového roku. Ale vzhledem k omezení, které se teď neustále vyvíjí, se může stát, že kolodníci nevyrazí a tříkrálová sbírka bude probíhat na online bázi. Máte dostatek zájemců o koledníky? Kde se mají hlásit? Koledníky určitě hledáme, budeme rádi, když se nám přihlásí. Buď koledníci, nebo i vedoucí skupinek. Vedoucí skupinek musí být starší 15 let. A přihlásit se můžou buď přímo u mě, kontakty jsou na našich webových stránkách, anebo potom na koordinátory v místě jednotlivých obcích. Kde ještě mají lidi informace o té aktuální tříkrálové sbírce sledovat? Aktuální informace ohledně tříkrálové sbírky tady u nás ve Frenštátě a v okolí najdou na našich webových stránkách www.frenštát.charita.cz a nebo potom na internetové stránce www.tříkrálovasbírka.cz, kde jsou vlastně informace z celé republiky. Jak by to mělo probíhat? Připravujete se i na variantu, že samozřejmě průběh té tříkrálové sbírky bude mírně omezen oproti minulým letům. Jak by to mohlo probíhat? Na co se chystáte? Chystáme tak, že koledníci vyrazí. Pokud nebudou moci vyrazit, bude teda online koleda a s tím, že vlastně tříkrálová sbírka bude probíhat výjimečně od 1. ledna do 24. ledna a to právě proto, kdyby třeba na začátku ledna byly různá omezení a rozvolnilo se potom třeba polovině toho ledna, tak by koledníci mohli vyrazit. Pokud by náhodou tříkrálová sbírka v lednu nebyla, jak mohou lidé pomáhat? Lidé mohou přispívat na tříkrálový účet. Je to vlastně účet tříkrálové sbírky. Všechny informace ohledně toho přispívání najdete na našich webovkách. Pokud si budete přát podpořit naši charitu, tak máme přidělaný variabilní symbol, pod který můžete charitu podpořit. Ale vše najdete na našich webovkách.